25. Akce, můžeš jít. No, Natáčecí den číslo 2. Tu máme nějaký záběry z natáčení. A to jsem já, nemůžu na sebe otočit tu kameru, ale to... Teď se ti to zatemnilo, Maruvko. Jak moc ráda máš koně. Seznam prostě témat, který nesmíš nikdy otevřít. A i dveře. Mám teď hlavu? ne. Ne, no to je Mám tím samu dát? Ne. No Maruška, už to točíme, kdyby, víš jak. Co? Prostě si sehni a on ti zaváže... Je mládeží a zvěří mluvám. Musíte ale proslit spolu, když vás točím. Aby se brečelo. Vždy věce, že vždy ta více neštěstí. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Elinka a já. Oh my gosh. Look at Mám to jako si točit? Díváš se do kamery, ty znova, vrať se. Mám představ si prostě něco hrozně smutného, prostě tvůj kluk, čekáš tady na něho už 2 hodiny. Umřela ti babička. Běž! Ano, se to všechno natáčí všechno. Slyšíš mě? Auto! Stavíš se. Nevadíš vás, natáčím, počkej. Podívejte se všichni na toto úplně nejkrásnější lístek růže. Je? Ne. No, dobiju ti kredit toho. Úplně usmyslela si, že mě nepustí na to bruslení, takže... Ale počkej, my tu růži musíme vzít. Počkej. Pracovat teďka režisér, abych prostě mohla... Tomáši, děláš si ze mě prdel, vrať se, dělej! Ty už fakt chceš prostě, tě střelím! Budeme v televizi! Jsem dávno! A hlavně, že já natočená nejsem. Nedívej se, Mary, do té kamery.